Takže všetkých vás pekne vítam, osobitne chcem privítať srdečne pani doktorku Ivu Svačinovú, ktorá pôsobí na katedre filozofie a spoločenských vied Filozofickej fakulty Univerzity Hradec Králové. Pani doktorka pôsobí ako odborná asistentka a zároveň je aj výkonnou redaktorkou časopisu Filozofia dnes, ktorý teda patrí k recenzovaným akademickým časopisom. Za zmienku stojí aj jej publikačná činnosť. Pani doktorke sa podarilo publikovať viaceré teda články na tému argumentácie, respektíve teórie argumentácie v svetových časopisoch. Posledne, myslím, možno ma opravíte, jej vyšiel článok The Thesis of the Effectiveness of Quasi-Logical Arguments v časopise Argumentation v 2019, ale má teda aj ďalšie príspevky z časopisov Informal Logic, Cogency a podobne. Takže ja si dovolím teda srdečne za katedru logiky a metodológie vied privítať. Ja som rád, že v rámci nášho APV projektu, ktorý riešime, začne práve ona sériu pozvaných prednášok. Takže dnes na tému podoby sebepresviedčování v osobných dennících. Pani doktorka, nech sa páči, máte slovo. O, tak děkuji moc za teda jednak za to pozvání a samozřejmě taky moc děkuji za to velmi milé přivítání a představení. Tak a zdravím vás teda z Hradce Králové a dneska bych chtěla mluvit o svém projektu, který aktuálně řeším v rámci GACHRu, konkrétně teda zkoumám to, jakým způsobem lidi přesvědčují sebe sama v praxi takzvaného psaní osobních deníků. Tak já jsem tu svoji přednášku strukturovala tedy tím způsobem. Úplně na začátek nejdřív bych stručně pohovořila o nějaké své motivaci, o tom, jak vlastně pojímám to psaní osobních deníků, jaký je rámec toho mého výzkumu. Potom bych se pokusila ukázat, že to psaní těch osobních deníků chápu teda jako formu určité jako intrapersonální komunikace, to znamená komunikace, kterou provádíme sami se sebou v rámci své mysli a že tu komunikaci můžeme považovat za takovou speciální verzi nějaké argumentační domény. Konkrétně potom představím, proč to tak můžeme dělat na základě nějakých psychologických východisek a v té druhé části přednášky bych potom už udělala konkrétní představení toho, jakými způsoby se můžeme přesvědčovat v osobních denících. Já jsem ve svém výzkumu teda identifikovala 3 podle mě významně odlišné verze toho přesvědčování, které teda probíhají buď to skrze reflektivní psaní, nebo skrze takzvané krizové psaní, nebo skrze sebepozuzovací psaní. Tak všechny ty 3 verze zkusím nějak představit a vysvětlit, jaké jsou mezi nimi rozdíly a ukázat to samozřejmě na nějakých konkrétních příkladech těch osobních deníků. Takže nejprve teda nějak obecně. Co jsou deníky, jak jsou obvykle jako chápány, ať už teda v nějaké literární teorii, nebo v psychologii, nebo řekněme v nějaké sociolingvistice. Tak obecně jsou chápány jako nějaké privátní, obvykle teda ručně psané texty. Jo, nějaké, často se o nich hovoří jako o ego dokumentech, jo, co znamená, že jsou to dokumenty, které zachycují nějakou jako výrazně individuální osobní zkušenost z toho pisatele. No, nebo respektive to, jakým způsobem on pozoruje svět, jakým způsobem o něm reflektuje, jo? Jakým způsobem komentuje ty své prožitky a většinou teda je to psané z pozice nějaké první osoby. No? A typicky se to chápe, že ten text nám zachycuje to, co se děje v mysli toho pisatele v momentu zápisu, jo? V okamžiku, kdy teda a ten zápis provádí. Přičemž to, že se teda jedná o nějaké ego dokumenty, často bývá pojato tak, že v tom textu je neustále nějak přítomný ten autor. Jo, nějaké to jeho já je neustále přítomno jako teda ten píšící subjekt a jako teda ten subjekt, který vypráví, jo, který nám popisuje tu svoji vlastní aktuální žitou zkušenost, jo, ten svůj vnitřní svět.
Tak, to je pojetí deníku jako nějakého textu, no, nějakého produktu. A o co se snažím v tom svém přístupu, je posunout se od toho produktového hlediska, toho zkoumání deníku jako nějakého jako výsledku, k pohledu procesuálnímu. No, to znamená dívat se na to, co se vlastně děje v okamžiku toho psaní. Jo. A jaký proces vede k tomu, že na konci máme text o nějakém tvaru. Konkrétně teda ten deník v tomhle případě chápu jako nějaký externalizovaný záznam, jo, nějaký teda produkt nějakého procesu a tím procesem chápu nějakou vnitřní komunikaci. Jo, skutečně ho chápu jako záznam, psaný záznam toho, co se děje teda v mysli toho pisatele, toho, no, můžeme taky říct diaristy, protože nevím, jaký je jako lepší jako překlad toho slova diarist. A mám teda za to, že tady se děje jako nějaká vnitřní komunikace, která je externalizovaná tady tím deníkovým zápisem. Tak teď, co by nás mohlo vést k úvaze toho, že to, co se děje v deníku nebo při tom psaní, je nějaký komunikační proces. No, intuitivně, aspoň takhle do začátku, můžeme víc toho, že někteří literární vědci poukazují na to, že deníky mají jaksi strukturálně dialogický charakter. No, že se tam velmi často střídají až jako v podstatě skokově nějaké vnitřní perspektivy, nějaké vnitřní pohledy na nějaké problémy. No. Tak to by mohlo být první nějaký takový podpůrný argument. A tím druhým podpůrným argumentem je, že ten deníkový text je typicky velmi často někomu adresován. No, typicky je adresován nějakému ty, a ať už se jedná teda o nějaké explicitní oslovení, jo, ve smyslu, že máme ten deník, který vypadá jako nějaký dopis a je tam napsané milý deníčku, dneska se ti chci svěřit s něčím, a nebo typicky to ty může být přítomné v tom textu jako obecně, jo, že prostě ten deník vypadá jako nějaký buď teda dopis, jo, někomu posílený, anebo skutečně jako dialog, který v tom deníku je nějak vlastně zachycen. Jo. Že já teda uvažuji takhle na začátek to psaní, tu aktivitu toho psaní deníku jako teda jakousi psanou verzi nějaké vnitřní komunikace. Přičemž teda uvažuji, že některé z těch komunikačních výměn mohou mít persuazivní charakter. Jo? Může tam jít o to, že ten pisatel se snaží sám sebe o něčem anebo k něčemu jako přesvědčit. Že to není jenom, že by si vyprávil nějaký příběh, nebo že by vyprávil nějaký svůj příběh, jo, pro třeba své potomky budoucí a podobně, ale že aktuálně teď a tady se snaží k něčemu přesvědčit o akceptaci něčeho, jo, buď to teda nějakého faktuálního stavu věcí nebo nějaké akce. Takže jenom ten rámec, abych zhruba vytyčila, tak psaní deníku v tom svém projektu považuji za teda soubor různých vnitřních komunikačních praxí. Jo, není to jenom jedna praxe, jsou teda různé, mají různé cíle. Lidé píšou deníky z různých důvodů a ty cíle se potom odrážejí v tom, jak se ta komunikační aktivita, jak se odehrává. Jo? Vzhledem k těm cílům jsou ty aktivity specificky nějak uspůsobeny, nebo můžeme říct konvencializovány. Jo? A s ohledem na ty různé cíle toho psaní deníku potom můžeme očekávat, že v těch denicích se bude vyskytovat různý způsob přesvědčování. Jo, budeme tam nacházet jiné typy argumentů právě vzhledem k tomu naplnění těch zvláštních cílů. Tak přičemž ještě dodejme, že to fakt, že ten deník je jakoby zapsán, že jako dochází k verbalizaci těch vnitřních komunikací, těch vnitřních komunikacích akcí, vnitřních komunikačních aktů, tak je vlastně výhoda těch dat. Jo? Že díky tomu, že můžeme jako zkoumat ty deníky, tak vlastně máme dostupná data pro výzkum charakteru nějaké teda vnitřní komunikace. Data, která jsou jinak velmi špatně dostupná. K tomu se ještě dostanu za chviličku později. Tak ještě to zhrnu teda, že tady ten můj výzkum probíhá, je podpořen grantovou agenturou. A mým cílem je teda ukázat, že výzkum deníku, výzkum té argumentační praxe, která probíhá
skrze psaní deníku může osvětlit tři různé jakoby domény vědění. Jo? Může nám nějakým způsobem pomoci rozvinout to, jak chápeme argumentaci, může nějakým způsobem rozvinout pohled takzvaného jako psychologie dialogického já. Jo? A třetí může nám nabídnout jakoby nový pohled na to, co je to deník jako literární žánr. Jo? Takže tady k těm třem doménám se neskromně asi pokouším nějak přispět. Tak uvidíte, jak se mi to daří nebo nedaří. Tak, nejprve teda já zkoumám tu argumentaci v denicích pomocí pragmadialektiky. Jo, je to přístup, který považuji za extrémně vhodný pro ten výzkum. A já teda trošičku předpokládám, že moje aktuální publikum ten přístup aspoň nějak rámcově zná, ale přece jenom ty klíčové pojmy si dovolím osvětlit tady v rámci jediného slajdu. Takže pragmadialektika je teda nějaký přístup k argumentaci, který se rozvíjí asi od 70. let. Tou asi hlavní vůdčí postavou je Franz van Eymeren. A ten vývoj pragmadialektiky jako velmi progresivní a prošel několika fázemi. Ta standardní fáze je rozvíjena od těch 70. let. A pragmadialektici tady v té verzi teda uvažují, že cílem argumentace teda nějaké sociální, dialogické, racionální aktivity je vyřešit názorový střet. Představa je taková, že lidé argumentují proto, aby dosáhli řešení nějaké názorové neshody. Tak, a to všech ostatních cílů potom samozřejmě v tom modelu odhlížejí. Proto, aby jako popsali, jak ta debata vypadá, tak představili model kritické diskuze, kdy ten model teda podle nich popisuje, jak by argumentace vypadala, kdyby měla za cíl právě to vyřešení názorového střetu, a ukazují, že taková argumentace podle nich musí projít čtyřmi fázemi. Jo. Nejdřív teda vzniká střet, vzniká nějaká názorová neshoda, jo, někdo vznáší stanovisko, někdo o něm pochybuje, to se podle nich odehrává teda v konfrontační fázi, ve druhé fázi v otvírací se nějakým způsobem stanoví východiska té debaty. To znamená, rozdělují se argumentační role. Jeden z těch mluvčí přijímá roli protagonisty, to znamená, zavazuje se hájit stanovisko, a druhý přijímá roli antagonisty, to znamená, zavazuje se nějak kriticky testovat to přijetí toho stanoviska, plus zároveň teda ještě v otvírací fázi se ustanovuje seznam nějakých sdílených východisek. No, přičemž ta procedurální východiska typicky popisují jakoby pravidla té diskuze, sdílená pravidla diskuze, a materiální východiska jsou jakousi sumou všech možných přesvědčení, ať už hodnotových, faktuálních, která ty strany přijímají, jakože se mohou v té argumentaci využít. Tak třetí fáze argumentační, to je ta fáze, kdy se předkládají argumenty, aby se ty argumenty taky kritizují, jo, kdy teda probíhá ta argumentační výměna, a končí to celé uzavírací fázi, kdy se zjednodušeně řečeno určí vítěz. Jo? Ten, kdo obhájil stanovisko, tak je jako vítězem té debaty. Pokud to stanovisko nebylo obhájeno, tak bych ho měl samozřejmě odvolat. Tak to byla teda standardní verze. Jo? Rozvíjena asi takových 30 let. V roce 2006 zhruba 6 a potom teda ve velké knize v roce 2010 přichází pragmadialektici s rozšířeným pohledem. Konkrétně přidávají k tomu pojetí argumentace nový cíl. Říkají, že cílem argumentace není jenom vyřešit názorový střet, ale mnohem častěji a mnohem jako důležitější možná je, že lidé chtějí vyřešit ten názorový střet ve svůj prospěch, že oni chtějí tu argumentaci nebo tu argumentační výměnu vyhrát. Takže přidávají k tomu dialektickému úvodnímu cíli cíl retorický. A kromě toho ještě mají druhý motiv v tom rozvíjení té teorie, totiž, že chcou uvažovat argumentaci jako blížší nějakým jako empirické skutečnosti. Takže ta úvaha je taková, že přece je rozdíl mezi argumentací, řekněme, v soudní síni
a argumentaci třeba u rodinné večeře. Jo? Prostě nějaký vliv tu má ten kontext. Jo? Takže nějaký vliv to má to, v jakém komunikační praxi se ta argumentace předkládá. Takže abychom lépe popsali tu argumentační realitu, tak musíme dobře definovat, dobře popsat teda ten kontext té komunikační praxe, v níž to celé probíhá. No, takže tady v té druhé verzi teda zavádějí koncept typu argumentační, komunikační aktivity, který teda říkají, ta komunikační praxe má nějaký cíl, no, takže to určitě hraje velkou roli, využívá nějaké specifické komunikační žánry, jo, a tak je specificky konvencionalizovaná. To znamená, to, co se může stát v těch jednotlivých fázích argumentace, jako je omezené. Jo, může se tam stát jenom něco. A to nám popisují ty konvence. Takže tady v tom rozšířeném modelu pragmadialektici jako hovoří o čtyřech empirických protějšcích, tady těch čtyř fází debaty, té kritické diskuze, a říkají, chceme popsat teda výchozí situaci té debaty, to znamená, chceme popsat, jak ty specifické konvence té komunikační praxe ovlivňují, co se může stát, jo, při té konfrontaci, jaké typy východí se, typy stanovisek se mohou vyskytnout, jaké typy názorových střetů se mohou vyskytnout. Jo. V rámci těch procedurálních a materiálních východisek zase, jaká další pravidla ještě ovlivňují tu diskuzi, jo, jaké typy východisek mohou být v té diskuzi využity. Jo, argumentační prostředky tady zajímají, jaké typy argumentačních schémat se tam prototypicky budou objevovat, nebo nějakých argumentačních vzorců. A výstup diskuze, jo, jak ta debata typicky končí. Jo. Takže nějakým způsobem nám tady ten koncept toho typu komunikační praxe nebo komunikační aktivity umožňuje specifikovat, co se může v jakém jako typu nějaké jako komunikační interakce vlastně jako objevit, jo, a argumentačně objevit. Tak, tolik obecně k tomu rámci, který využívám. Jo. Konkrétně teda využívám nejvíc ten pojem právě té komunikační aktivity a ukážu, že teda ta deníková praxe je specifickým typem, jo, komunikační aktivity, který specificky ovlivňuje to všechno, co se může v tom deníku stát. Z hlediska teda teorie přesvědčování. Tak a vy asi jako tušíte, že pragmadialektika v těch 70. letech vzniká jako principiálně argumentační teorie sociální, jo, že uvažuje, že je to nějaká sociální aktivita, musí se odehrávat mezi lidmi, aspoň mezi dvěma aktéry, říká van Imeren s Grotendorstem. Takže jakým způsobem můžeme tady ten rámec aplikovat na mysl jednoho jedince. Jo? Jak si to vlastně představit? Tak, k tomu je třeba říct, že van Imeren s tím Grotendorstem vlastně v principu nevylučují, že by to bylo možné. Jo? Tady na straně 120 té své knihy, jo? Z roku 2004 uvádějí, že je to jako možné, aby jedna osoba přijala roli protagonisty a antagonisty téhož stanoviska a prováděla takzvaný vnitřní dialog. Takže je důležité si umět představit, že jedna osoba jakoby je schopná se rozštěpit v tom smyslu, jo, že přijme dvě odlišné role a dokáže jako akceptovat závazky spojené s těmi rolemi. Jo, že dokáže zároveň obhajovat to stanovisko a zároveň ho teda nějakým způsobem kritizovat. Tak tady to okénko v té teorii umožnilo, že už se jako objevil určitý typ empirického výzkumu vnitřní komunikace. Jo, konkrétně jsem v rámci svého výzkumu narazila tady na ty texty, jo, Sara Greco, která zkoumala vnitřní dilemata migrujících matek, jo, nebo Marta Zampa, která zkoumala, jakým způsobem v rámci vlastní mysli polemizují novináři, a když vymýšlejí třeba jako titulky svých zpráv a podobně. Takže určitý výzkum už existuje. A co je ovšem velmi důležité, je, s jakými daty ti výzkumníci pracují. Přičemž jak ta Greco, tak ta Zampa pracují pomocí, jo, to, jakým způsobem oni získávají ta data, jakým způsobem získávají, řekněme, jako velmi zjednodušeně přepis toho vnitřního dialogu nebo té vnitřní komunikace, tak je metoda takzvané retrospektivní rekonstrukce. Což znamená, že Greco
se ptá těch matek a oni jako si vzpomínají na to, jak před lety prostě přemýšleli a snaží se nějakým způsobem zpětně zrekonstruovat ten svůj proces přemýšlení. Jo, podobně Zampa, ta dělala jakoby video nahrávky těch newsroomů a potom je pouštěla těm novinářům a oni komentovali, co se jim zrovna v ten okamžik honí v hlavě. No, takže nějak retrospektivně ti a ti naši jako zkoumaní aktéři teda jako popisují, rekonstruují ten svůj mentální proces. Co si myslím, že ty deníky jsou jako výhodnějšími daty, tady s ohledem na výzkum toho, co se může dít v jediné mysli z hlediska argumentace, je to, že pokud teda uvažujeme, že ten náš pisatel jako píše a to, co se mu zrovna honí v hlavě, tak máme výhodu toho, že to je jednak bezprostřední, to znamená, on to zapisuje jako buď hned nebo bezprostředně chvilku potom, co se to v té jeho mysli děje. Jo. Takže máme jakoby, jakoby data, která trpí menší časovou mezerou, než ty data, s nimiž pracuje například ta Sara Greco. A druhá, máme výhodu toho, že ta data jsou externalizovaná přirozeně. Jo. To znamená bez zásahu výzkumníka. Jo. Ten člověk si to píše sám pro sebe z nějaké vlastní potřeby. Nikdy neuvažuje například o tom, že by ten deník někomu ukázal. Jo, takže nemá potřebu před nějakým výzkumníkem třeba působit racionálněji nebo působit jako dobře. No, což zase může být problém těch dat, které vznikají tou retrospektivní rekonstrukcí. Tady v tom smyslu slova si myslím, že použít deníky jako zdroj informací o tom, jak vypadá přesvědčování v rámci jediné mysli, je teoreticky velmi výhodné. Tak, ale když už to chceme teda takto udělat, tak ještě potřebujeme nějakou, můžeme říct, ontologickou bázi, jo, pro to, jak teda vysvětlit, co se v té mysli děje. A že můžeme teda uvažovat o tom, že jedinec může zároveň přijmout dvě odlišné argumentační role. Tak já jsem se rozhodla tady pro ty účely vycházet z teoretické spojmové báze zavedené v rámci takzvané teorie dialogického já, což je teorie navržená a teda dlouhodobě rozvíjená Hubertem Hermansem a jeho kolegy, a která se odkazuje na jako inspiraci v dílech dvou, řekněme, velikánů Lva Vygotského a Michaela Bakhtina. Konkrétně se teda odkazuje na koncept internalizované řeči Vygotského, kde Vygotský si všiml, že už malé děti, jo, někdy mezi 2 a 3 lety, si jakoby učí jazyk tak, že si internalizují sociální jazyk, jo, že začínají sami sebe oslovovat a že začínají jakoby přemýšlet dialogicky. Podobně Bakhtin, ten přichází s představou já jako nějaké polyfonie hlasů, jo, že má představu toho, té jako osoby, toho já, takové, že je to nějaká dialogická výměna mezi různými perspektivami, přičemž tam není žádné jako já, které by stálo mimo tady tu dialogickou jako polyfoní multiplicitní jako nějakou jednotku. Tak Hermans na to navazuje a právě definuje to self, jo, jako teda dynamickou multiplicitu pozic, takzvaných I positions, které mohou být opatřeny hlasem, a teď metaforově to vysvětluje, že jsou jako v krajině mysli, kde jsou vzájemně provázány tak, jako je tato mysl s myslemi jiných lidí. No, takže ta představa je taková, že to já se pohybuje mezi různými takzvanými jako i pozicemi, mezi různými perspektivami, které mohou být často teda protikladné a které reprezentují nějaký aspekt naší identity. A může je teda opatřovat hlasem, může je nechat promlouvat a mezi tady těmi vnitřními pozicemi se teda mohou atypicky ustanovují dialogické hlasy. Takže ten fenomén nějakých vnitřních dialogů, se teda myslím, že to je něco, s čím většina z nás má jako zkušenost, jo? Že naše rozmýšlení právě jako probíhá tou konfrontací nějakých různých hledisek. A tak tady tu jako naši každodenní zkušenost se právě ten Herman snaží nějak jako teoreticky uchopit. Jo? Tak, přičemž je tady velmi důležitá ta
analogie, já se k tomu ještě dostanu za chviličku, mezi tím, jak funguje mysl, no, jak funguje to self a tím, jak funguje společnost lidí. Jo, skutečně tady dělá linku mezi tím, že je to nějaká společnost mysli, v níž teda se ustanovují dialogické vztahy a to má stejnou, jakoby stejný charakter, jako ustanovují dialogické vztahy ve společnosti, jo, v nějaké sociální komunitě. Tak, můžeme si to jako představit tady na tom schématu. Jo, Hermanns to rozlišuje dva typy těch pozic. Takzvané vnitřní pozice, které reprezentují perspektivy naše jako vlastní, jo, nějaké vlastní jakoby aspekty naší identity. Jo, takže já se můžu typicky, mohu se jako chápat v nějaký okamžik jako třeba vědkyně, jo? Můžu se v nějaký jiný okamžik identifikovat jako třeba přítelkyně. Jo? A tady ty dvě moje identity mohou se dostat prostě v nějakých situacích do konfliktu třeba. Jo? A tady v takových situacích potom se může očekávat, že mezi těmi dvěma vnitřními pozicemi bude probíhat nějaký typ komunikace, jo? Třeba nějakého vyjednávání a podobně. Tak tím druhým typem pozic jsou potom takzvaní druzí, jo, nebo významní jiní, což jsou zase nějaké pozice, které my jako spojujeme, no, které nám reprezentují naše významné druhé. A my je zase můžeme opatřovat imaginárně nějakými hlasy. Jo, a třeba já jako vědec se můžu dostat, jo, můžu si představit nějaký imaginární dialog, který vedu se svým třeba šéfem, jo, nebo se svým školitelem. A můžu si představit, jak by taková dialogická výměna asi vypadala. Jo, takže v mé mysli může probíhat nějaká taková dialogická interakce. Tak. Ještě teda zopakuju, že skutečně Hermanns pracuje s tím, že je tu analogie mezi tím, jak funguje self a tím, jak funguje společnost. Jo? A konkrétně to sleduje teda na více úrovních. Říká, že ty vnitřní pozice se chovají vlastně celkem autonomně. Můžeme je chápat tak, že jsou teda obdařeny nějakými hledisky, jo? Mohou mít nějaká stanoviska, která pro nás mohou být, jo, zase v různých kontextech různě důležitá. Jsou opatřeny přáními, mají nějaké jako zájmy, motivy, pocity. A ještě dále je teda definuje na úrovni nějaké jako mocenského řádu, kdy říká, některé z nich mohou být dominantní, mohou být schopny usurpovat si jako prostor, mohou být víc slyšet, některé se mohou chovat podřízeně nebo třeba vůbec nemusí promlouvat. A některé třeba mohou být kooperativní, a jiné se mohou chovat konfliktně. A takže tak nějak jako popisuje ty vnitřní pozice, které mohou teda realizovat v naší mysli a nějakou zajímavou debatu. Tak, tady ta teorie dialogického já byla poměrně dost zásadně rozvinuta v teorii vyjednávajícího já, což je doména Dyny Nir, která říká, některé z těch vnitřních interakcí můžou mít charakter vyjednávacího procesu. Typicky, když uvnitř já propuchá nějaký konflikt, který vyžaduje nějaké rozhodnutí, tak ta dialogická výměna, která v naší mysli probíhá, má charakter vyjednávání. Přičemž ona to vyjednávání chápe jako argumentační výměnu. No? Když říká, nějaká pozice předkládá stanovisko, obhajuje svoji perspektivu a chce prostě, aby to rozhodnutí bylo v její prospěch a předkládá argumenty, protiargumenty. Uvnitř já propukají nějaké vnitřní střety. Takže už tady máme představu nějakých vnitřních konfliktů, které se řeší argumentačně. Tak, a konkrétně Nir teda říká, no, můžeme rozlišit mezi distributivními a integrativními způsoby vnitřního vyjednávání, přičemž ty distributivní teda chápe jako takové, kdy jedna ta pozice je dominantní a urve si celý ten prostor pro sebe a to rozhodnutí se teda jako vyřeší hlavně v její prospěch a potřeby těch ostatních pozic jsou teda úplně jako umlčeny, zašlapány. Zatímco integrativní modus je takový, kdy necháte promluvit všechny ty vnitřní pozice a hledáte nějaké řešení, které bude win-win pro všechny, jo, které teda uspokojí, jak říká Nir,
potřeby všech. Jo, asi tušíte, že zatím má takový terapeutický motiv. Jo. Ona sama rozvíjí terapeutickou metodu, právě která využívá tady toho konceptu toho integrativního modu vyjednávání, kde právě necháte promlouvat všechny ty vaše vnitřní hlasy a snažíte se najít nějaké harmonické řešení. Ten Hubert Hermans nezávisle na NIR, ale vlastně mluví o tom samém, tak rozlišuje 5 modů nějakých vnitřních dialogů, no, které se zase liší vlastně mírou té dominance, nebo můžeme říct symetrie těch pozic. No, kdy říká, je tady nějaký generativní dialog, v němž jsou ty pozice víceméně, můžeme říct, jako rovnostářské. A na druhé straně toho jeho spektra je příkaz, který může jako v podstatě paralelu toho distributivního modu vyjednávání, kde ta jedna pozice, která přikazuje všem ostatním a ostatní pozice jsou jakoby umlčeny. Co je zajímavé, a můžeme to právě najít u Hermance, je, že říká to, jaká forma z těch 5 bude zvolena, záleží na situaci, v níž se ten komunikátor nachází. No, takže nějakým způsobem nám tady už spojuje tu představu, že je tady jako vztah mezi cílem té komunikační praxe a formou. Jo. A takže to nám jako umožňuje uvažovat to tím van Eymerenovským pohledem, že jsou tu nějaké vnitřní komunikační praxe. A my můžeme chápat jako typy komunikačních aktivit, které vznikají s nějakým cílem a vzhledem k tomu cíli jsou nějak konvencializovány, jo, mají nějakou konkrétní formu. Tak a konečně se teda dostávám k tomu, jako k čemu mi teď sloužilo celé to teoretické antré. Totiž, co je to psaní deníku a proč ho teda chápat jako nějakou specifickou komunikační praxi. Tak já teda psaní deníku chápu jako nějakou specifickou praxi vnitřní komunikace. Jo? Co je na ní specifické? Je to, že si ji vlastně zapisujeme. Jo, představa je taková, že v mysli denně proběhnou tisíce vnitřních dialogů, možná ne tisíce, ale určitě stovky, jo, nějakých vnitřních komunikačních výměn. Ale jenom některé z nich mám potřebu si zapsat. Jo. Mají nějaký jako aspekt výjimečnosti. Ne všechno, co se nám je myslí, máme potřebu zapsat na papír. Že v tomhle smyslu slova ta diaristická praxe je nějak specifická. Jo. Protože ji externalizujeme. Takže co je ten cíl, který spojujeme s těmi deníky? Proč to vlastně děláme? No. Tak, já jsem v rámci toho výzkumu, mimo jiné teda, provedla i teda dotazníkové šetření v loňském roce, kdy teda to jsem položila těm svým participantům celou řadu otázek. A jedna z těch otázek se ptala i na toto, jo? Co vlastně je ta potřeba, kterou to psaní deníku uspokojuje, proč to vlastně děláme. A byla tam jako volba z několika možností, přičemž jo, nejvíc teda těch participantů odpovědělo, že jim to uspokojuje potřebu, že se potřebuje jako vypsat, katarzně vypsat, zbavit se těch emocí. A ty další volby byly jako obdobně silné. Zhruba třetina těch lidí odpověděla, že se potřebují někomu svěřit, to znamená, chybí jim nějaký důvěrník, že potřebují zanalyzovat nějakou minulost nebo potřebují zanalyzovat něco pro budoucí rozhodnutí. Jo? Nebo prostě chcou jenom něco zaznamenat, zaznamenat své vzpomínky, případně chtějí mít radost ze psaní. A potom ještě mi ti někteří participanti navrhli nějaké vlastní jako specifické odpovědi. Co je důležité, tak to jakou odpověď zvolili, tak většinou nikdy nebyla jenom jedna. Jo, to psaní deníku typicky naplňuje 3 až 4 různé potřeby, jo, v nějaké zvláštní kombinaci, což zároveň teda může asi potom odkazovat na to, proč ta deníková praxe je tak strašně individuální a tak strašně jako hybridní a tak strašně proměnlivá. Prostě proto, že naplňuje různé cíle v různých situacích. Tak, že mám za to, že teda tu komunikační, vnitřní komunikační praxi skrze deníky můžeme chápat jako množinu různých typů vnitřní praxe, protože se spojí s různými cíly.
Tak přičemž některé ty praxe mohou být zcela neargumentační. Jo, typicky asi deník, který vypadá tak, že tam máte, dneska ráno jsem vstal, uvařil si kafe a šel do školy. Tak jo, tady ty typy deníků jako kronikového typu, tak ty pravděpodobně nejsou argumentační vůbec. Nicméně u jiných ale můžeme očekávat, že budou zachycovat nějakou artikulaci stanovisek nebo důvodů, jo, pro jejich přijetí. Typicky jsou to ty analytické deníky nebo ty katarzní deníky. Jo. Tak u těch můžeme předpokládat, že to bude jako zajímavá vnitřní vyjednávací praxe, to, co je tam zachyceno. Tak já jsem se v tom výzkumu teda omezila ještě konkrétně na jako jenom výsek těch vnitřních komunikačních praxí, totiž těch, které probíhají jenom mezi těmi vnitřními eye positions, jo, jenom mezi těmi pozicemi, které reprezentují vlastní identitu toho pisatele. Jo, nikoli teda na komunikaci mezi nějakou vnitřní pozicí a nějakým tím významným druhým. Jo, tady ty deníky můžeme chápat jako nějaké konácíkové psaní třeba. Tak ty jsem dala v tom zaměření výzkumu spíš pryč a soustředila jsem se tady na ten typ praxe. Tak a konkrétně v rámci mého studia se vyprofilovaly teda tady ty tři typy komunikačních praxí jako zcela odlišné a cílící na naplnění jiných potřeb. Takže reflektivní psaní, krizové a sebepovzbuzovací. A já teda teďka ukážu, jak je můžeme chápat jako různé typy komunikačních aktivit. To udělám tak, že je budu takzvaně argumentačně charakterizovat. Jo. To znamená, že stanovím, jaký mají cíl a jaký komunikační žánr se tam používá a jak ty konvence spojené s tím typem psaním ovlivňují výskyt argumentace, jo, a charakter argumentace. Takže to bude teďka náplň zbytku mého povídání. Přičemž ještě důležitá věc. Tady jsou ty čtyři empirické protějšky, jo, kterými ta argumentace typicky teda prochází. A já jsem zjistila, že pro všechny ty tři typy psaní vlastně platí, že procedurální a materiální východiska a výstup diskuze jsou obdobné, jo, nebo velmi málo se liší, takže nemá smysl je popisovat u každého z těch typů zvlášť a shrnuje teďka jako na začátku a budou teda platné pro všechny ty typy toho psaní a potom následně budu teda ukazovat pro ty jednotlivé mody psaní, jak tam vzniká názorový střet a jaké typy argumentačních prostředků se tam můžou vyskytnout. Tak ještě doplním, zkusím to ilustrovat na nějakých příkladech z konkrétních deníků. Já jsem v rámci toho svého výzkumu získala asi 10 deníků od teda studentů různých dalších participantů toho mého výzkumu. Takže budu používat tady ty jako vlastně celkem živá data. Jo? Nebudou to žádné publikované nebo slavné deníky, ale budou to deníky mých participantů a konkrétně teda samozřejmě všechny jména a různé názvy tam budou zanonymizovány. Takže jak vypadá psaní deníku, co se týče teda rozdělení rolí, co se týče pravidel psaní a co se týče teda nějaké materiální báze, jo, to znamená toho, o čem ty deníky jsou a jaké typy problémů se tam jako vyskytují. Tak, když se podíváme na to, jaké teda, jaký aktéři nám tady budou hrát roli. Tak typicky ten střed vypadá tak, že jedna ta vnitřní pozice, jedna ta pozice, která reprezentuje nějaký aspekt mé identity, tak vystupuje s nějakým stanoviskem, jo, přijímá roli protagonisty a jiná vnitřní pozice přijímá roli antagonisty. To znamená, je v nějakém stavu pochybnosti o tom přijetí stanoviska předkládaného tím protagonistou. Pardon. A druhá možná verze toho, co se tam může potom stát, je to, že ty dvě pozice jsou v nesouhlasu, jo, jsou v nějaké jako už explicitní neshodě, to znamená, přijímají roli protagonistů dvou kontrárních stanovisek. No, jedna říká, stalo se to tak, a druhá říká, ne, nestalo se to tak, jo, nebo stalo se to nějak jinak.
Tak co je důležité? Tady ty vnitřní pozice jsou z hlediska teorie argumentace si vzájemně primárními publiky. No, to znamená, jejich cílem je skutečně přesvědčit tu protistranu o přijatelnosti nebo nepřijatelnosti toho předkládaného stanoviska. No, my si určitě umíme představit, a asi důležité to zmínit, že to psaní deníku má celou řadu sekundárních publik. No, typicky pokud máte právě ten deník ve stylu nějakého dopisu, je tam to milý deníčku nebo milá Kitty, tak tady ten adresát, ten explicitní adresát, který vlastně spouští tu rutinu toho psaní, je to takové otvírací okénko, tak ten má funkci jako sekundárního publika. Vy ho většinou nechcete o ničem přesvědčit, ale chcete ho třeba informovat, nebo slouží jako ten důvěrník, kterému poskytujeme zrovna teď náhled na tu vnitřní diskuzi. A ještě si můžeme určitě představit jiný typ sekundárního publika, a ti pisatelé ho často uvažují, a je to v těch textech patrné. Je to, že oni zvažují, že ten jejich deník může někdo číst, jo? Nějaký jako jiný člověk. Takže jako zase je to publikum, které oni nechcou přesvědčit, ale se kterým počítají a mohou vzhledem k němu uspůsobit to, co se tam odehrává. Jo, nějaký tady ten neznámý třeba adresát, nebo naopak někdo jako skutečně známý, ale komu není to přesvědčování primárně určeno. Tak, co se týče pravidel diskuze, tak je důležité si uvědomit, že ten deník se jako literárně píše nějakým specifickým způsobem. Typicky to psaní deníku je vlastně kulturní praxe, která se rozvíjela staletí a která se jako uspůsobovala v průběhu toho času. Velkou roli mohly hrát třeba publikované slavné deníky toho, jak si lidé píší deníky dneska. Takže to mohlo ovlivnit. Nicméně, podle právě literárních vědců, se v průběhu historie ustanovily 4 typické mody vyjadřování využívané diaristy. To znamená, tím prvním modem je katarze, to jsou takové ty pasáže, ve kterém ten pisatel píše něco jako o můj bože, co se mi to stalo, jo? Tam tady ty jako výkřiky emocí a podobně. A pak jsou tam samozřejmě deskriptivní pasáže, které, jo, v nich ten pisatel zachycuje nějaká jako věcí vnímaná jako fakta. Intuitivní psaní, kdy nechává prostě psát tu ruku, co ho napadne, a reflektivní pasáže, kdy teda dochází k nějakému jako reflektování, kontemplování nějaké zkušenosti. Jo, ty různé mody vyjadřování samozřejmě mají zase jsou spojeny s různými funkcemi toho deníku a ne v každém deníku najdeme všechny. Tak a samozřejmě se ještě rozvinuly specifické deníkové techniky, které ti pisatelé mohou využívat. Přičemž typicky ta forma toho neposlaného dopisu nebo dialogu, tak v nich je ten aspekt dialogičnosti, respektive aspekt nějaké agresivity, asi takový, řekněme, nejcitelnější. Tak, co se týče materiálních východisek, to znamená, co všechno může být použito v rámci argumentace ve smyslu akceptovaných přesvědčení, no, nebo nějakých jako propozic, no, tak typicky jsou to jako přesvědčení, která jsou dána tou subjektivní zkušeností toho pisatele. No, a tam mohou být teda jako velmi individuální, typicky to kombinace vzpomínek, přání, různých reflexí, vztahují se do minulosti, do budoucnosti, jo, reflektují přítomnost, můžou zahrnovat různé jako hypotetické scénáře o budoucnosti a podobně. Ale typicky se to točí kolem subjektivní individuální zkušenosti toho jedince a toho, co on konkrétně v tom daném okamžiku potřebuje nějakým způsobem zpracovat, vyřešit. Tak ta materiální východiska jsou potom jako dvojího typu. Můžeme mluvit o faktuálních východiscích, to znamená přesvědčení, které jsou chápana jako popis reality. Jo, ty jsou typicky v tom deníku dány tím nebo zapsány tím modem deskripce. Tady aspoň krátká ukázka jako z deníku Ester, kdy ona si prostě napíše, co chápe za pravdu nebo za fakt a potom na základě toho teda řeší nějaké
další dílčí problémy. Takže, jo, co se vlastně stalo, ségra měla oslavu, potom jsme šli pod Olympii klasika. Jo, teďka popisuje, co přesně všechno se ten večer událo. No, snaží se zachytit nějakou faktuální bázi. Tím druhým typem východisek jsou východiska hodnotová. A to znamená taková, ve kterých ten diarista nějakým způsobem explikuje svoje hodnocení věcí, jo, nebo osob, nebo situací a podobně. Tady jsem dala takový jako expresivní citát. Nicméně já myslím, že to je poměrně dost ilustrativní. Jo. Tady ti pisatelé, typicky v tom modu katarze, jsou jako velmi, velmi vulgární a je to pro ty deníky strašně typické. Tak. A co se týče toho, jak ta aktivita typicky končí a zase pro všechny ty tři praxe, které jsem zkoumala, tak většinou to končí tak, že dojde k nalezení nějakého řešení nebo názorového střetu, což často v rámci těch dat nejde jako najít, protože ten pisatel, pokud už dospěje k nějakému řešení, tak vůbec nemusí potřebovat tu situaci do toho deníku popsat. No? Takže vůbec nemusíme často ten výstup, to, jak nakonec se rozhodl, nebo to, jaké jakou interpretaci rády třeba jako považuje za adekvátní na základě té proběhlé diskuze vnitřní, tak to nemusí v tom deníku vůbec být napsáno, což je samozřejmě pro analytika smutné, nicméně určitě existují metody, jak ten výsledek získat jako z jiných zdrojů. Tak tady mám takový vzácný případ z jednoho z těch deníků, konkrétně z deníku Adama, který jako uzavírá vlastně kapitolu nějakých jeho jako psychických zmatků, kdy on zkoumá, co vlastně cítí ke slečně, kterou jsem tady pojmenovala Bára. A na konci po stránkách nějakého vnitřního vyjednávání se dostává k nějakému závěru, no, že záhada je vyřešena. Teďka už, jako už chápu ty své pocity, tam píše, a tady má to výsledné přijaté stanovisko. Jo, říká, já jsem zkrátka do Báry platonicky zamilovaný, nemám tomu co dodat. Jo. Takže nám vlastně zachycuje, jak tu vnitřní zkoumavou diskuzi vlastně vyřešil. Jo, jaké stanovisko, k jakému stanovisku jste v té vnitřní diskuzi nakonec vlastně přiklonil. Ale jak říkám, v těch datech je to poměrně vzácné. Typicky proto, že některé z těch deníků jako fakt slouží k tomu jako hledání třeba řešení krize, tak ty deníky velmi často to končí zničením úplně, anebo právě končí odložením, že už tu aktivitu nepotřebujete. No, takže proto ta data o výstupu diskuze máme jenom vzácně. Tak a teďka už k těm třem rozlišeným praxím. Tak já začnu představením modu psaní, které jsem tady označila jako reflektivní psaní. A to je ten typ teda nějaké vnitřní externalizované diskuze, který typicky je spouštěn teda tehdy, kdy ten náš pisatel zažije něco, čemu úplně nerozumí a snaží se tu nesrozumitelnou zkušenost nějak interpretovat. Takže tady ten typ psaní mu slouží jako prostředek k nalezení nějaké adekvátní interpretace té nesrozumitelné, nejisté, zmatečné situace. Takže cílem takové aktivity je to, že prostřednictvím formulace a konfrontace těch odlišných možných interpretací té zkušenosti se snaží najít takovou interpretaci, která bude akceptovatelná zvětšiny těch zúčastněných vnitřních pozic. Přičem žánr, komunikační žánr takové aktivity je něco, čemu pragmadeltici říkají communion seeking, jo, hledání souznění. Jde o to, že všechny ty vnitřní pozice jsou relativně rovnostářské, každá z nich může nezávazně navrhovat, jo, ty svoje interpretace. A tak to vlastně jako probíhá velmi neformálně. Tak. Když se podíváme na to, jaké typy teda názorových střetů se tu můžou objevit,
Tak typicky je to tak, že jedna z těch pozic navrhuje nějakou interpretaci té zkušenosti. Jo? A ve tvaru X je Y, jo? Stalo se to takhle, nebo bylo to tohle, nebo znamenalo to něco takového. Přičemž ta interpretace, to se může týkat celé řady věcí. Jo? Jak od nějakých jako stavů světa, jo? Tak se to může týkat nějakého hodnocení. Takže tady ta variabilita toho reflektivního psaní je poměrně obsáhlá. Co se týče toho názorového střetu, tak můžeme jako očekávat dva typy. Jednak tady může být jakoby nesmíšený střet, je tady pouze představa nějakého antagonisty, který o té interpretaci pochybuje, no, znáší pochybnost, anebo se to může stát, že ta druhá vnitřní pozice přijímá roli protagonisty proti stanoviska a říká ne, tak se to nestalo, nebo tak to není, anebo říká, je to jinak, jo, navrhuje nějakou alternativu. Tak já si samozřejmě uvědomuju, že to chce nějaký příklad, takže pojďme na to. Tak mám tady takový krátký, ale poměrně ilustrativní fragment z deníku dívky, kterou jsem pojmenovala tedy jako Nora. A jenom dodám kontext. Nora je jakoby zamilovaná do muže, tady v tom deníku, v tom projektu jsem pojmenovala jako Daniel, a ona netuší, jestli ty city jsou opětované. A snaží se prostřednictvím té reflektivní aktivity najít nějakou vhodnou interpretaci toho, co se vlastně stalo mezi nimi. A stalo se to, že ten Daniel ji políbil na tvář. A toto, tak to nareflektuje tu situaci. Říká, naprosto netuším, co ta pusa na tvář měla znamenat. Asi nic. Proč mi tohle dělá? Teď jsem zase o stádium zpátky a to už být teda nechci. Vždyť to bylo jenom na tvář, ale co ten pohled? No, vidím v tom zase víc, než v tom je. Zvlášť, když to nic není. Vždyť se mu líbila Aneta a já dobře viděla, jak, tak jak já nikdy ne. Jo? Já jsem tady potrhla jsem ty pasáže, které podle mě patří k jedné vnitřní pozici, jo, ty, které jsou podtržené, podle mě patří k vnitřní pozici, kterou jsem nazvala já jako romantik. Jo. To je pozice, která si myslí, že ten muž jakoby by mohl opětovat ty city, jo, že k něco cítí. A ta pozice, která je psaná kurzivou, tak nám jakoby reprezentuje pozici nějakého vnitřního kritika, jo, který zpochybňuje ty navržené argumenty. Takže vnitřní konflikt tady vypadá tak, že tady máme jednu pozici, která teda uvažuje, on ke mně něco cítí, protože mě políbil na tvář, hezky se na mě podíval. A druhá pozice, která říká, není to tak, jo, nic k tobě necítí, je to všechno jenom tvoje velká nadinterpretace. Takže tady v tom případě tady vzniká teda střet nějakých dvou interpretací dané situace. Tak, co se týče toho, co zde můžeme prototypicky očekávat za argumentaci, tak se zdá, že to je argumentace symptomatická. Jo, kdy říkáme, ta moje interpretace té situace platí, jo, protože má nějaké vlastnosti a ty vlastnosti jsou typické pro situace tady toho typu. Takže typicky můžeme očekávat, že ta interpretace bude podporována pomocí nějakých charakteristických vlastností daného typu situací. Tak samozřejmě kritik, který, nebo ten vnitřní kritik, může s takovým argumentem nesouhlasit. Jo, může proti němu vést buď teda nějakou pochybnost, nebo přímo nějaký útok. A ty symptomatické argumenty lze napadnout jenom na několika místech. Jo. Typicky můžeme napadnout to, že tady není žádný jako typický charakteristický vztah, jo, není tady žádná jako symptomatická situace. Můžeme říct, že ta navrhovaná vlastnost je vlastně symptomem něčeho úplně jiného, nikoli té jako předpokládané vlastnosti. A nebo můžeme říct, ještě to není dost, jo, muselo by to mít víc dalších nějakých nutných faktorů, aby jsme mohli říct, že to má tu vlastnost. Jo, teďka samozřejmě si uvědomuji, že to je velmi abstraktní. Takže pojďme se podívat na konkrétní příkladu. Jo, tady v tom mém zkoumaném úryvku, teda ta pozice Nory jako nějaké romantičky, která teda se snaží tu situaci interpretovat, jakože šlo o projevení nějakých romantických citů, jo, tak to podkládá pomocí dvou nějakých teda
symptomu té situace. Říká, něco ke mně cítí, protože mě políbil na tvář a protože se na mě významně podíval. Jo, tam byla ta větička, a co ten pohled? Jo, takže něco to znamenalo, říká ta pozice toho vnitřního romantika. A ta pozice toho vnitřního kritika říká, není to tak, jo, k tobě nic necítí, protože ten políbek nemusel nic znamenat. Protože ten pohled neměl žádný jako význam. A protože za třetí je tady nějaká jiná dívka, která se mu líbí víc a ty si toho byla svědkem. Mě si všimneme, že ty první a druhý argument vlastně čerpají z odmítnutí těch prvních dvou argumentů té vnitřní romantické pozice. Říkají, ty situace polibku a situace nějakého pohledu nejsou dostatečným symptomem romantických citů. Jo? Nejsem ochoten akceptovat, že by to měla být dostatečná podpora tohoto jeho stanoviska. Tak, takže tolik k nějaké charakterizaci těch reflektivních deníků. Já se koukám na čas. Zkusím trošičku zrychlit. Tak, tím druhým velmi jako odlišným typem psaní, který se v těch denících vyskytuje, je takzvané krizové psaní. Což je aktivita, která je typicky spuštěná zážitkem nějaké hluboké krize, jo? A která je spojena s nějakým jakou jako emoční tíží, kterou ten pisatel zažívá. A co je cílem toho psaní? On se používá to psaní jako prostředek k nalezení nějakého řešení nebo překonání krize tím, že mu umožňuje porovnat různá možná řešení toho problému. Jo? Takže můžeme charakterizovat cíl konfrontaci těch odlišných pohledů. Chceme dosáhnout nějakého adekvátního rozhodnutí ohledně té akce. Jo? Jak se mám zachovat, jak mám vyřešit tu situaci, abych už se necítil tak strašně špatně. Takže s ohledem na ten cíl můžeme teda očekávat, že tu budou názorové střety tohoto typu. Jo? Jedna první pozice bude říkat, měl by se zachovat takto, jo? Navrhuje nějaké řešení. A druhá pozice říká, buď to neměl by se tak chovat, anebo měl by se zachovat nějak jinak. Jo? Navrhuje nějaké alternativní řešení. No, takže už se dostáváme do úplně jiného typu argumentace. Já tady mám takový odlišný úryvek, ale velmi jako ilustrativní. Jo? Je to situace muže, já jsem ho pojmenovala jako René, který je zase, jo, většinou jsou to velmi osobní věci, takže tento muž je zamilován do své nejlepší kamarádky. Ty city jako jsou explicitně neopětované a konkrétně ještě Renému se podařilo jakoby zrušit vzájemnou důvěru tím, že té své kamarádce, té Aně, se naboural do osobní pošty, jo, do e-mailu a přečetl si tam její konverzace s jejím přítelem. Ona se to dozvěděla a teď se na něj jako velmi jo, dlouhodobě. Nicméně se musí potkávat, protože mají společný okruh přátel. Tak a René řeší samozřejmě, jak se s takovou situací vlastně má vypořádat, protože mu v ní dlouhodobě není dobře. Jo? A říká, mám dvě možnosti, jak to vyřešit. Jo? Obě se nabízí sami, buď ji zkusím odprosit, anebo se ji prostě navždy ztratím z očí. Jo? A teďka zkoumá ty dvě možnosti, říká ta první, to s mou povahou není moc dost dobře možné. Druhá, jo, možná bych se měl omluvit a ona mi to odpustí, jenomže, a teďka říká, i kdyby mi to odpustila, tak stejně to neřeší tu moji situaci. Totiž to, že já ji miluji a ona mě nechce. Takže probíhá tedy nějaký pokus o nalezení vhodného řešení té dané velmi tíživé krize. Tak, když se podíváme na ta stanoviska, která stanoví, respektive na ten názorový střed, který se tady rozvíjí, jo, tak tady máme konkrétně teda dvě stanoviska, které navrhuje nějaká pozice, kterou jsem jako s nedostatku pojmů pojmenovala jako nějaká pozice, která už se přesto chce přenést, jo, která se pokouší nějak dál. Ta říká, buď se s ní přestanu vídat, nebo se jí omluvím. Jo. A je tady zase nějaký vnitřní kritik, který říká, neměl bych to dělat a neměl bych dělat ani to druhé. Jo, neměl bych se s ní přestat vídat, ani bych se jí neměl omlouvat. Tak přičemž argumentace, kterou tady můžeme typicky očekávat, je výskyt pragmatického argumentu. Jo, ten pisatel chce překonat nějakou krizi,
A to argumentační schéma, které používá, je schéma, měl bys to udělat takhle, protože jedině takhle to povede k žádoucímu důsledku. Jedině takhle se ti povede překonat to nějakým žádoucím způsobem. Přičemž zase můžeme stanovit, že se tady jako vzhledem k tomu, že chceme najít to nejlepší možné řešení, tak můžeme očekávat velmi ostrou kritiku na všech možných místech, které ta pragmatická argumentace má a která lze napadnout. Že typicky se může objevit kritika s ohledem na to, že tady není kauzální vztah, že to chování nějakým způsobem nevede k žádoucím důsledkům, že ty důsledky vlastně nejsou žádoucí, jo? Že to, co navrhujeme, tady vlastně není vůbec ani realizovatelné, že to povede k nějakým jako nežádoucím důsledkům, případně, že možná jsou tady nějaké výhodnější cesty. No, tak to všechno se tam může objevit v rámci té vnitřní diskuze a prototypicky se to tam jako objevuje, jak i potvrzují data. Tak, takže já teda jenom... organizační, já si myslím, že do 10 minut skončím, jo, tak jenom se omlouvám. Může být, pokojně, nech se páči. Dobře, děkuju. Takže tady v tom případě máme tu debatu teda, jo, takto stanovenou. Ten René říká, jsem se zaměřila teda jenom na ten druhý, už druhé stanovisko, na ten druhý střed, protože je zajímavější. Jenom to stručně uvedu. On říká, měl bych se jí omluvit, protože když se jí omluvím, tak ona mi odpustí. Jo? A teď jako říká, proč si myslí, že k tomu odpuštění dojde. Oproti tomu ta kritická pozice říká, neměl bys to dělat, protože jo, to nepovede, není tam ta kauzální vazba, ta omluva nepovede k odpuštění, protože ona nemá žádný důvod zvracet se tě do života. Případně to její odpuštění není pro tebe žádoucím důsledkem. Proč? Protože vlastně neřeší situaci, protože vlastně ta situace té neopětované lásky není tím odpuštěním vyřešena. No, takže tady ten vnitřní kritik nám vlastně napadá dvě ty místa toho pragmatického argumentu. Útočí na tu kauzální vazbu a útočí na tu, řekněme, žádoucnost těch potenciálních žádoucích důsledků. No. Tak a už třetí a poslední modus psaní, který se objevuje v těch denicích a má argumentační charakter, je teda sebepozbuzovací psaní, což je velmi zajímavá paralela toho, co se zkoumá v psychologii sportu, jak jsem zjistila. Jo? Souvisí to s pojmem takzvaného self-talk. Je to psaní, kdy vy se snažíte vyburcovat k nějakým lepším výkonům. Takže my to můžeme definovat tak, že to je aktivita, která se spouští v okamžiku, kdy prostě čelíme nějaké životní výzvě a v níž bychom měli uspět. A zároveň je to spojeno teda s pocitem, že možná to nezvládneme a cílem je teda vyburcovat se k tomu, abychom tu akci přece jenom provedli. Co je zajímavé, tak tím žánrem komunikačním, který se tady uplatňuje, je příkaz. Je teda nějaký rozkaz, kdy vlastně promlouvá jenom jedna vnitřní pozice, která je dominantní a... Teraz jsme ztratili zvuk. A velmi jako hlasitá. A ty ostatní pozice... OK. Je to lepší? Teraz ano. Ano. Dobré. Tak já se jenom vrátím. No. Je to teda ten typ psaní, který se podobá teda něčemu, čemu se říká ve psychologii sportu self-talk, jo, snaha vyburcovat se k vyšším výkonům. No. Takže typicky je tady jakoby jedna dominantní pozice, která křičí v podstatě na ty ostatní pozice a snaží se vynutit si jejich uposlechnutí. No, snaží se nějak vyburcovat, motivovat, povzbudit a instruovat k nějaké akci. No, takže ta výchozí situace vypadá odlišně oproti těch předchozích dvou. Máme tady protagonistu, který teda navrhuje nějakou akci, no, říká dělej tohle, skutečně tady v tom jako imperativu. A máme tady předpokládanou pochybnost na straně antagonisty, kdy teda předpokládáme, že on není úplně jako o tom ještě přesvědčen nebo není ještě úplně ochotný to sám od sebe udělat a je potřeba ho tudíž nějak jako povzbudit. Tak, já tady mám ještě poslední
poslední úryvek, jo, je to z deníku Dity, která snaží sama sebe namotivovat k tomu, aby se teda už skutečně soustředila a zabrala a začala se připravovat na zkoušky, jo, na vysoké škole. Jo, kdy typicky tam jsou jako výroky jako Dito, dělej, není to nic nepřekonatelného, seš na to dost chytrá. No, teď tam má nějaké motivační pasáže. Říká, člověk může všechno, co si umane, tak si neválej šunky, nefňuky, dělej, hotovo a tak dál. Jo, je to jakoby už trošičku jinak i z hlediska nějaké stylistiky. Zase jo, je zajímavé, že ona oslovuje sebe sama jménem a tak podobně. Takže jak to vypadá tady ta konkrétní situace, když si ji zanalyzujeme, máme tady pozici, jo, která může být pojmenovaná, je to jako Dita, jako motivovaná, jo, měla bych zabrat a je tady nějaká neochotná nebo líná pozice, jo, já nevím, jestli se mi chce, jestli na to mám. Tak, podobně jako v případě toho krizového psaní, tak tady můžeme očekávat výskyt toho pragmatického argumentu, jo, znamená dělej X, protože X vede k žádoucím důsledkům. Co je zajímavé, tak z hlediska toho cíle té aktivity můžeme prototypicky očekávat jenom jeden typ kritiky, jo, nebo předpokládá se tady jenom jeden typ nějaké pochybnosti. A ta pramení z toho, že ta osoba prostě neví, jestli na to má, jo, neví, jestli to dokáže to chování realizovat. Takže konkrétně teda tady ten náš fragment, jo, vypadá nějak takhle, měla bys zabrat, protože nemáš dobré výsledky, ale když zabereš, tak to jako pomůže. A pak je tady obrovský dodatek, není to nepřekonatelné, jo, máš na to, nejsou to žádné překážky, protože dokážeš všechno, co si umaneš a protože můžeš vložit tu negativní energii do dalšího úsilí a snahy. No a to všechno říká ta motivovaná pozice a ta druhá teda jenom mlčí a nechává se vlastně přesvědčovat. Tak a to už je teda poslední analýzka. Já už se dostávám teda k úplně poslednímu slajdu. Takže v čem si myslím, že je tady ten přístup nějak jako plodný? Jo? V čem má smysl aplikovat ten teoretický pojem typu komunikační aktivity na charakter vnitřní komunikační praxe, konkrétně teda ještě na to psaní deníku? Jo? Tak já mám za to, že to něco dodává všem těm třem, jo, doménám, o kterých jsem na začátku mluvila. Z hlediska literární teorie nám to umožňuje prohloubit ten procesuální pohled na to psaní. Jo, umožňuje nám to chápat deníky jako produkt nějaké praxe a umožňuje nám to jakoby lépe adekvátně nahlížet na tu strukturu, na tu dialogickou strukturu těch textů. Z hlediska teorie argumentace si myslím, že nám to umožňuje jakoby otevřít, nebo jako ještě víc otevřít ty dvířka, která byla hrozně dlouho zavřená. To znamená začít se věnovat něčemu jinému, než jsou jenom ty sociální diskurzy, jako je politický, lékařský, právnický, jo, rodinné večeře a podobně. A začít se věnovat tomu, co se vlastně děje v tom diskurzu natolik speciálnímu, jako je ta intrapersonální komunikace. A z hlediska toho psychologického, z hlediska toho dialogického pojetí já, mám za to, že je to nástroj, který nám umožňuje komplexněji a vlastně systematičněji popsat to, co to je to vnitřní vyjednávání. Jo, to, o čem mluví tady Nanir, nebo o čem mluví ten Hermans. Že to je nástroj, který konečně umožňuje navrhnout nějakou jako, nejenom intuitivní typologii vnitřních vyjednávacích praxí, ale skutečně systematicky založenou typologii těch vyjednávacích praxí. Takže tady z toho hlediska si myslím, že by to mohlo být ještě jako důležité. Tak a to už je poslední věc, co jsem chtěla říct. Moc děkuji za vaši schovývavou pozornost. A jsou-li nějaké dotazy, tak já vás poprosím o ně. Ďakujem veľmi pekne za veľmi zaujímavú a obsiahlu prednášku. Takže máme nejaký čas na diskusiu. Myslím, že môžeme sa dohodnúť, že sa záujemcovia prihlásia. Ja mám síce napísaný ako zoznam otázok, ale dám samozrejme priestor ostatným, aby začali. Takže nech sa páči. Tak kým sa nehlási, alebo kým si premyslíte otázky, ja by som začal skôr takou metodologickou otázkou.
čo teda pre mňa tam nezaznelo, je vlastne, že aký súbor teda tvorili tie denníky, že koho si vybrala, aká to bola vlastne vzorka. Možno keby si pár slovami povedala aj teda, že aká bola štruktúra, či prevažne išlo o dievčatá alebo ženy, aj zhruba nejaká tá veková štruktúra a teda aj aký bol ten výber, že teda či išlo len o nejaký dostupný výber, alebo bol tam nejaký pokus o reprezentatívnu vzorku a potom pripojím ďalšie, takže ďakujem. Jasně, jo, to jsem nezmínila, to máš pravdu. Já jsem postupovala tak, že jsem jakoby provedla to dotazníkové šetření na začátku, jakoby ještě před tím získávání těch konkrétních deníků. To vypadalo tak, že jsem na 5 českých univerzit poprosila jsem svoje kolegy, jsme pomohli distribuovat ten dotazník. Ten dotazník se týkal celé řady věcí, jo, týkal se charakteru psaní a zároveň charakteru té diaristické praxe, nejenom teda toho psaní samotného, ale i toho, co všechno kolem toho psaní lidé dělají. A to jsme oslovili dohromady asi 1000 studentů, z nich se mi vrátilo asi 115 vyplněných dotazníků, přičemž ti oslovení respondenti mohli v závěru toho dotazníku indikovat, jestli mají zájem o nějakou další spolupráci, tím, že tam zanechali mail na sebe. Tak já jsem potom tady ty dotazníky prostudovala, zkoumala jsem právě charakter těch jejich odpovědí, co se týkaly typu toho psaní a typu toho, jako cíle jim to naplňuje. A z nich jsem vybrala nějakých 10 participantů, které jsem potom oslovila. Já jsem jim napsala e-mail. Napsala jsem jim, že zkoumám konkrétně teda charakter přesvědčování v těch denicích a teď jsem jim provizorně definovala, jak si představuju data, která mě zajímají. Jo, že mělo to něco mezi tím reflektivním a krizovým psaním. Přičemž jsem jim požádala, dala jsem jim týden na rozmyšlenou, jestli mají zájmy poskytnout 10 až 15 stran svého deníku, které podle nich odpovídají tady té definici provizorní. Jo. A dala jsem jim týden na rozmyšlenou, ve kterém jsem jim navrhla, aby se když tak do těch svých deníků podívali, zda jsou ochotní taková data s někým sdílet. Jo? Samozřejmě za předpokladu anonymizace. Jo, ještě plus teda za ten poskytnutí deníku byla přislíbena nějaká finanční odměna. Tak po týdnu jsem je kontaktovala znovu a takhle se mi podařilo získat 7 deníků. Respektive těch jako relevantních pasáží. Jo. Zhruba každý z nich mi poslal asi 15 stran, což už jako podle mě je jako relevantní vzorek toho jejich typu psaní. Kromě tady toho, jakoby těch 7, potom ještě my dva vlastně blízcí přátelé, kteří byli zaujati tím výzkumem, tak mi nabídli, že by mi věnovali svoje deníky. Tak to jsem akceptovala, plus ještě jeden deník jsem přiřadila vlastní. Takže mám dohromady 10 deníků, z nich 7 je od dívek a 3 jsou od mužů. A ta věková charakteristika je asi mezi, řekněme, 17 a 33 lety. No, takže jsou to mladí lidé, převážně jsou to studenti. Takže tolik k té odpovědi. Děkujem pěkně. Super. Jinak ta metoda, jak jsem postupovala, tak co jsem si úplně nevymyslela teda jako z hlavy, já jsem prozkoumala spoustu textů toho, jak jako získat od lidí osobní deníky. Těch postupů, které jsem zažila, bylo několik. Toto se mi zdálo jako taková vhodná kombinace těch metod, protože jo, plus to samozřejmě, myslím, že velmi důležité bylo nechat těm lidem ten čas na rozmyšlenou, protože to, co v těch denicích je napsané, tak se přiznám, je velmi často velmi osobní. Jo, já jsem ještě ty diaristy jako prosila, aby třeba mi poskytli aspoň jako starší deník, protože velmi často nechcete zprostředkovávat nějakou aktuální žitou zkušenost. Takže jsou to velmi citlivá data a ti lidé tam řeší hrozně intimní věci často, že i sama jsem byla potom překvapená, že byli ochotní něco takového poskytnout. Jo, takže jasně. V tomhle smyslu slova se, ale myslím, že ta metoda toho zisku byla vlastně jako úspěšná. Dobré, děkujem. Juraj se hlásí, potom Aida.
Ďakujem. Myslím, že Dada bola predo mnou napísala do četu, takže rád prenechám Dade možnosť. Ďakujem za zaujímavú prednášku. Mňa by zaujímalo, že či nie je tak trochu tenzia medzi tou vierohodnosťou tých dát, tak alebo reportov tých udalostí, tak ako to, ako ich teda reportujú sami pre seba vlastne tí ľudia. A vlastne tou možnosťou, že niekto ten denník nájde. Čo tým presne myslím, no ja keď si, ako ja si teraz nepíšem denník, ale keď som bola mladšia, tak som si písala a pamätám si, že práve táto možnosť, že by to niekto našiel, spôsobil to, že som celkom ako skódovala tie správy a nepovedala som úplne všetko, čo bolo podstatné v tom denníku. Takže, že či tam proste nie je trošku potom s týmto problém, lebo teda bola tam jedno teda z tých tvrdení bolo, že vlastne niektorý report udalosti môže byť vierohodnejší, ako napríklad, keď by sme sa priamo pýtali tých ľudí, lebo by sa napríklad hambili, nechceli by to niekomu povedať presne tak, ako to bolo, ale že teda, či toto nerobí trošku potom problém. Vlastně ta možnost odhalení. Jo, jo. Já se tady jenom dívám právě do toho ještě svého dotazníku. Já jsem se ptala i těch lidí na otázku, jestli je ten jejich deník vlastně tajný, jo, nebo jestli by byli ochotní ho někomu ukázat. A jo, tak většinou, jenom teda z těch mých dat, je to asi 114 odpovědí, tak 3/4 těch lidí řekli, že o tom, že si píšou deník, někdo ví. Asi 60% lidí si ten deník schovává na tajné místo a asi zase 60% vlastně bylo ochotný ho někomu ukázat. Co je zajímavé, tak 37%, jako když jsme u toho, tak svůj deník zničilo, no, nebo jako aspoň jeho část třeba nějak jako poškodilo, aby už nebyl čitelný. Takže ta otázka toho, že vlastně je to soukromá věc a já ji vlastně skrývám před ostatními a kóduju ji tak, aby ji nikdo jiný nepochopil, tak je určitě jako věc, která ty data zkresluje, jo, nebo jako může to tam být. Já jsem se v rámci těch svých dat teda nesetkala s tím, že by takhle, co ti lidi, nebo respektive v těch mých datech dělají z hlediska tady toho jako potenciálního odhalení je, že oni třeba nepíšou ty osoby v plných jménech, jo, většinou je píšou zkratkami. Takže Kámi dneska udělal to a to, nebo je píšou s nějakými přezdívkami, no, tak to určitě používají a můžeme detekovat, že to může být z hlediska toho jako strachu z odhalení. Ale nebo to taky může být jako proto, že nemají potřebu to vypisovat, jo? Oni přece vědí, o kom píšou, tak možná i to může být jako možné vysvětlení. Jinak takhle, jo, ti lidé, co mi nechtěli ta data dát, protože pro ně byly strašně intimní nebo citlivá, nebo prostě z jakéhokoliv důvodu, tak ty jejich deníky nemám. Takže tady v tom úhlu pohledu, jo, ten můj vzorek je omezený na ty deníky, s nimi ti lidé byli ochotní jít ven, jo, ale a k těm jiným datům se ale nedostane nikdo. Jo, takže tady z toho hlediska jo, je tam asi nějaký typ zkreslení, může být, ale je to očekávaný typ zkreslení a nikdo nemá lepší data, si myslím. Jo, co se týče té deníkové praxe, která by tady tu jako posvátnost té tajnosti té praxe nějak prolomila. Teď nevím, jestli jsem ti odpověděla úplně dobře, já jsem se možná ztratila v průběhu, ano, tak když tak, jestli to mám ještě nějak doplnit. Já jsem spokojená s odpovědím. Juraj, nech se páči. Děkuji pěkně. Já jsem se chcel opýtat, či jste zkoumali, do jaké míry tento typ argumentačného diskurzu splňa tie normy alebo podmienky kritickej diskusie, ktoré pragmadialektická teória teda postuluje. A či ste si všimli, že by v tomto druhu argumentácie hrali nejakú špecifickú úlohu, treba z chyby v argumentácii, alebo povedzme zámerne nekorektná argumentácia zo strany jedného z tých akoby hlasov alebo tých perspektív.
To je moc dobrá otázka. Z toho, co jsem teda analyzovala, tak jsem si nevšimla jako nějakých prototypických jako pokusů sebe sama nějak ošálit. Jo. Takže to jsem tam jako nezaznamenala, ale faktem je, že jsem se na to úplně nesoustředila. Jo. Skutečně mým cílem bylo v prvním kroku popsat ty praxe, v druhém kroku jsem se potom snažila zkoumat strategické manévrování, ale to je ještě fáze, která není úplně jako hotová. Takže ne, nevšimla jsem si vlastně u nikoho, že by byl nějak deceptivní, že by se sám sebe snažil nějakým faulem ošálit. Což je asi zajímavé, jo? Což je určitě zajímavé. Tak děkuju za podnět. Ďakujem aj ja. Skúsim sa na to ešte. Ďalší? Máte otázky? Ak nie, ja zatiaľ ešte tiež využijem priestor. Trochu nadviažem na Juraja. Mňa tiež teda zaujalo zo pár vecí aj v súvislosti teda s tým argumentačným rámcom, v ktorom si rekonštruovala vlastne tie spôsoby seba presviečania v denníkoch. Na tie typické schémy, z ktorých dve si myslím spomínala, tá symptomatická argumentácia a typ vlastne nejakého praktického alebo pragmatického argumentu, tam sa k ním viaže teda nejaká séria tých kritických otázok, ktoré ty si vlastne tiež uviedla pod tými rekonštrukciami. A to ma tiež zaujalo, že do akej miery vlastne v tomto smysle môže prebiehať nejaká kritická diskusia medzi tými stranami alebo tými perspektívami toho vnútorného dialogu. A akým spôsobom ako jedna strana napadá predpoklady tej druhej pozície, že či toto naozaj, či celý ten pohľad nie je vlastne taký, že áno, stretnú sa tam ten protagonista a antagonista, aj jeden, aj druhý uvedú nejaké dva dôvody pre tú svoju pozíciu, ale keď by som to vyjadril možno v tej terminológii toho, čo Pollock nazýva ako defeaters, undercutting a rebutting defeaters, tak práve tie pozície mi prišli len ako prípady tých rebutting defeaters, kde vlastne máš argument a protiargument a premisy tých argumentov podporujú závery, ktoré sú teda v logickej relácii kontradikcie, respektíve minimálne nekonzistencie. Hej? Do akej miery je možné na tých dialogoch vnútorného ja sledovať splnenie alebo nesplnenie tých kritických otázok. Hej? To je taká... Ja sa priznám, že som... tu terminologii těch defeaterů jsem se už setkala, ale úplně mi teď uniká vlastně jejich význam. Tak na tu část nejsem schopna odpovědět. To ani nemusíš, stačí k tým kritickým otázkám. Myslím si, že rekonstrukce těch námitek, které čerpají z těch kritických otázek, je tam jako v podstatě přímočará, jo? Že to v těch datech se skutečně nachází, takže to jsem oprávněná rekonstruovat jako reakci na tu kritickou otázku. Ale možná jsem nepochopila úplně tu otázku, tak jestli to můžeš ještě trošičku doplnit. Nechcem zdržiavať, možno si to môžeme ešte potom vydiskutovať niekedy aj v mailovej komunikácii, ale ako tam si uvažovala pri tých schémach o možnej kritike toho, ktorého argumentu. A otázka je, že nakoľko sa naozaj tá protistrana vyjadruje a ohodnocuje a problematizuje tie predpoklady, respektíve tie kritické otázky mieriace práve na ten argument protistrany. No tak ty fragmenty jako nejsou nikdy úplně extrémně dlouhé v tom smyslu, že by v tom zkoumání těch kritických otázek jako šly moc hluboko. No my se dostaneme, většinou je tam detekovatelné, že ta strana jakoby na tu kritickou námitku nějak reaguje, jo, a dá se to zrekonstruovat z toho, jak potom vypadá ta
ta argumentace, jo, ve smyslu, že na ty konkrétní námitky potom se tam objevuje nějaká třeba nová argumentační větev, která rozvíjí odpověď, která jakoby na tu námitku reaguje. Jo, takže tady v tom smyslu slova a ten proces toho kritického testování, pardon, je v tom textu detekovatelný. Jo, je detekovatelný ve struktuře té argumentace, kterou ty strany předkládají. Ale já opravdu nevím, jestli úplně dobře se teď chytám, takže když tak, to můžeme potom ještě doprobrat. Určitě. V zásadě si mi jako odpovedala na to, co jsem se pýtal, takže děkujem. Jo, tak jestli se to nějak mimo děk povedlo, tak to jsem moc ráda. Ďalej se hlásil kolega docent Marko. Nech se páči, Vlado. Ja to, čo som si všimol, ide o špecifický druh denníkov. To nie sú autorizované denníky, ktoré sa obracajú nejakej verejnosti. Takže je aj táto argumentácia na tej, ako by som povedal, internej nejakej úrovni. To nie sú Churchillové denníky, povedzme, kde presvieča obecenstvo alebo vysvetľuje, prečo urobil nejaký krok alebo prečo sa rozhodol pre nejaký ťah, povedzme, strategický, vojenský alebo politický. Takže táto argument, či ste porovnávali, povedzme, neviem, ako by sme to tomu dali meno, tieto autorizované denníky s týmito neautorizovanými denníkmi. Teď těmi autorizovanými myslíte teda? Který ten rozdíl mezi týmito denníkmi, které jste dostali, které jsou vlastně kusky nějakých intimných, povedzme, názorů, či by se to dalo porovnat s nějakými tými tiež denníkmi, které jsou, toto jsou nějaký AC Ipsum denníky, tieto intimné. Ale dajme tomu, že denníky, které jsou, povedzme, historické, alebo neviem, Fregeho denník, alebo Churchillov denník, Fregeho alebo Carnapov denník, kde tiež používa korešpondenciu, vlastne má poskladanú nejakú korešpondenciu a tiež mu záleží na argumentácii určitého druhu a tvrdí, povedzme, že treba poslať Karela Reacha do Ameriky, že ho treba nejakým spôsobom zabezpečiť. Tam tiež sú nejaké v pozadí dôvody, nejaká kvalifikácia, nejaké hodnotenia a je tam nejaká argumentácia, pretože presvieča nejakého korešpondenta o tom, že treba urobiť nejaký krok. Ešte naviac, nie že len presvieča, ale je to dáva dôvody pre konanie. To znamená, že nielen chce zmenu nejakých názorov alebo doplnok, obohacenie nejakých faktografického pozadia, ktoré sformuje tie jeho zamerané názory, ale očakáva, že zmenou tých názorov niekto bude konať určitý spôsob. Tak aj tiež aj v Churchillových denníkoch vysvetľuje, prečo, dáva dôvody, prečo niečo bolo všeobecne akceptovateľné pre to publikum, ktorému sa obracia, prečo by každý mal uznať, nie že poboskať tohoto, ale prečo by každý zobral, povedzme, 30 000 vojakov, z ktorých polka zomrie. Už asi rozumím. Rozumím. To otázce. Já jsem teda konkrétně úplně na začátku toho svého výzkumu pracovala s několika jako slavnými publikovanými deníky. Ten můj první článek se teda věnoval krizovému psaní a je založený na textu, no, na deníku Anne Frankové. Jo, potom jsem ještě pracovala s dalšími tady těmi holokaustovými deníky, které jako typicky nesou rysy toho krizového psaní, kdy člověk se musí vyrovnat s nějakou totálně se rychle měnící realitou. Takže v tomhle smyslu slova tyto deníky, se kterými jsem pracovala, tak oni jako vykazují rysy té vnitřní komunikace, kterou jsem před chvíličkou popisovala. Deníky, o kterých mluvíte vy, jako je ten Churchill, já ho teda jako konkrétně ho úplně neznám, ale předpokládám, že on jako jinak hodnotí ten typ publika,
který zvažuje, že asi jako pracuje v mysli s adresátem, který není on sám, no, je to teda předpokládá nějakého vnějšího čtenáře, co já vím, budoucího editora, budoucí generaci, nebo už možná aktuální generaci, kterou se snaží přesvědčit. No. Že tady můžeme mluvit teda o nějakém jako vlastně už jiném typu žánru. Budeme mluvit o nějakém, já jsem v té přednášce mluvila, můžeme to chápat, tady to psaní deníku jako nějaké buď nácvikové psaní, že si teda připravuju argumentaci pro nějakou budoucí, ale skutečnou konfrontaci, což se v těch denících často stává, že ti lidé si píšou dopisy třeba, co já vím, svému milenci, co mu chcou říct, nebo jenom, aby si třeba ujasnili, co vůbec k němu jako cítí, tak mu to adresují přímo. Jo? Je to ten typ toho psaní, kdy tím mým hlavním adresátem není moje vlastní vnitřní pozice, ale je jim nějaký ten významný druhý. A tady pro toho Churchilla a typicky pro ty politické velikány tím publikem může být jako jakkoliv jiné velké široké publikum. Buď teda jako generace, která ho bude soudit v budoucnosti a podobně, kdy zase tady bude už potom asi odlišný cíl toho psaní. Já chci obhájit asi svoje činy a svoje rozhodnutí, no, takže to bude nějaký typ, předpokládejme nějaká asi taky symptomatické argumentace, kdy říkám, moje chování XY bylo v pořádku, protože bylo za těch okolností a v té situaci jsem se nemohl třeba zachovat jinak. Jo, nebo bylo to nejlepší rozhodnutí v tom daném kontextu. Jo, nějak tak bych si asi představovala, že to schéma by se tam mohlo opakovat. Jo, ale jo, vychází to teda z odlišného cíle toho psaní a z odlišného teda typu publika, které se snažím argumentačně přesvědčit. Jo, takže tady v tom smyslu slova jakoby to je mimo ten můj zúžený záběr toho výzkumu, který se soustředil jenom na ty vnitřní dialogy ve smyslu, já se bavím z jedné pozice se sebou v nějaké jiné pozici. No, tak snad nějak takto by to šlo zodpovědět. Děkuji vám. Děkujem. Profesor Geier se hlásil. Ja sa ospravedlňujem, v zásade veľmi podobná otázka to mala byť, ako docent Marko povedal. Samozrejme, ak by sme si zobrali aj Fregeho denník, alebo pred časom bol publikovaný denník jedného sociológa, ktorý obsahuje samozrejme zväčša faktografický opis toho, čo sa udialo, priebeh udalostí, ale sú tam aj nejaké argumentácie, prečo by sa malo prijať, povedzme, také stanovisko alebo onaké stanovisko. Čiže vo vnútri sú tam argumentačné postupy, niekedy veľmi prepracované, tak ako Frege má napríklad jedna úvaha z toho Fregeho denníka, že či by malo zautočiť Anglicko spolu s Nemeckom proti Rusku, alebo Nemecko spolu s Ruskom proti Anglicku, proti Británii. A teraz tam argumenty, ktoré sú zdobové, ktoré sú z tej politickej situácie a potom on tam mimochodom povie aj svoje stanovisko. Je to úvaha, ktorá je všeobecná, sú to keby úvahy, hej, čiže nejaké kontrafaktuálne úvahy a potom povie, no ja si myslím, že tak a tak. Samozrejme, on sa tam vyjadroval aj iné veci a potom Damed urobil si kariéru z toho, že odhalil, že Frege tam mal antisemitské poznámky, ale pritom, keby sme si to čítali, tak zistíme, že on vlastne opisuje to, ako v tej nemeckej spoločnosti to vtedy, ako bol prevažujúci názor. Vôbec to nebolo len jeho nejaký špeciál. Ale to chcem povedať, že takéto tie, on to nechcel povedať niekomu v ten Frege, to bol taký jeho záznam a nikdy neautorizoval samozrejme, že toto by malo byť publikované, ale bolo to publikované, ale bolo to pozostalosti, povedzme, ktorú dal svojmu synovi. To sú nejako špecifické, ale v zásade ste asi už odpovedali, keď ste ho odpovedali na tú otázku do docenta Marka, takže aj sa ospravedlňujem trochu. Ne, moc děkuji za komentář. No, asi bych to na tu odpověď šla teda obdobným způsobem, jako v tom předchozím případě. Děkuji. Dobré, ještě se hlásil profesor Zouhar. Pardon, ďakujem pekne za prednášku, bolo to zaujímavé, tak úplne nová oblasť,
kde by sa nejakým spôsobom mohla hľadať aj argumentácia, akože nie že by som bol prekvapený, že existuje argumentácia takéhoto druhu, ale že to je niečo, čo, z čoho sa môže robiť aj nejaká eventuálne veda alebo teda nejaké analýzy. Tak z tohto hľadiska to bolo veľmi zaujímavé zistenie. Ja by som sa chcel spýtať, neviem, či to povedie k nejakej rozumnej otázke, ale skúsil by som jednu takú úvahu drobnú. V zásade, keď človek komunikuje sám so sebou ako v kontexte nejakého denníka, snaží sa, povedzme, presviečať seba samého, môže to robiť buď tým spôsobom, že prezentuje nejaké dve konfliktné pozície, alebo teda prezentuje jednu pozíciu a tu testuje, prípadne napáda, prípadne nejakým spôsobom si kladie ďalšie otázky, nejak to rozvíja. A v tomto druhom prípade by som nemal nejaké problémy, ale v tom prvom, respektíve, ak by ste aj vedeli, akým spôsobom vyhodnotiť úspešnosť tej argumentácie. Je teda, keď prezentujem vo svojom denníku súkromne dve pozície a argumentujem v jednej, v prospech jednej z nich, potom v prospech druhej z nich, kedy sa dostanem, alebo ako vyhodnotiť to, že som sa dostal k rozriešeniu nejakého názorového konfliktu, respektíve ešte k tomu vo svoj prospech, ale to je teraz tá druhá vec, len teda ako kvalifikovať završenie celého toho procesu. Neviem, či toto je nejaká analytická otázka alebo skôr psychologická, ale to už potom nechám tak. Ďakujem. Já se omlouvám, mě to na čas vypadlo, tak já snad jsem pochopila tu otázku dobře. Jak dokážeme rozhodnout, že ten názorový střet byl vyřešen? Jo, na to se ptáte. Ano, zhruba tak, respektive, že či se ten písatel dostal do takého stavu, že má pre seba tu oblast jako rozřešenou, ano. No tak velmi vzácně to ten člověk napíše do toho deníku, jo. Jak jsem ukazovala v té přednášce, jsou tam takové výskyty, že skutečně má potřebu napsat buď to teda ta finální interpretace, ke které jsem dospěl, je toto a od toho se už se o tom nebudu sám se sebou dál bavit, jo. Nebo si poznamená to řešení, jo. A nebo je velmi zajímavé, že některé ty diskuze jako časem v těch denících vyšumí, ale z těch následujících pasáží my se můžeme dozvědět, jak se rozhodl. No, nebo z analýzy těch následujících pasáží se můžeme dozvědět, jakou tu interpretaci reality třeba přijal. No, tak musíme už potom podniknout tady ty analytické kroky. Plus já jsem ještě právě jako uvažovala o tom, že možná to nebudu z těch dat schopna zjistit, takže proto jsem vlastně se vydala tady tou cestou těch vlastně živých pisatelů. No, já jsem chtěla mít možnost v případě, že nebudu vědět, jak to dopadlo, tak jsem chtěla mít možnost se jich zeptat. Takže tady z toho hlediska to je ještě metodologická možnost, jak si tohleto ošefovat. Nicméně v rámci toho čtení těch deníků jsem to vlastně nepotřebovala udělat. No, většinou bylo z té četby jasné, jak to skončilo, no, co ten člověk buď udělal, nebo jako na jakou interpretaci reality nakonec přistoupil. Takže tady z toho hlediska je to jako patrné v těch datech. Dá se to tam identifikovat. Buď v těch datech, nebo v jejich kontextu. Dobré. Ďakujem za všetky otázky aj odpovede. Ja myslím, že sme aj časovo naplnili tento seminár, takže dovolte mi v mene všetkých poďakovať ešte raz pani doktorke Ive Svačinovej za veľmi zaujímavú a poctivo teda pripravenú prednášku. No a verím, že sa uvidíme ešte pri nejakej ďalšej vhodnej príležitosti aj v podobnej zostave. Takže ďakujem ešte raz. Dovidenia, do počutia. Ja moc ďakujem za pozvání. Mňte sa krásne. Nasledanou. Majte sa.